Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. Dobrý den. Kamila jest, dobrý den. Jo. Mamy mnoho. No tak. Będę pisał. Popatrz, Natalia, Milena. Wiem, tak wiem. Angela jest. No. Co słychać? Ktoś chciałby nam coś powiedzieć, zanim zaczniemy? To co, Ilona, możemy? Mikrofon? Mikrofon? Się uśmiechałem. Przepraszam, sami się wyłącza, nie wiem dlaczego. Ja myślę, że tak, że możemy zaczynać. Każdy tak mówi. Nie, naprawdę wyłącza mi się już drugi raz, przepraszam. Ja tylko chciałam powiedzieć, bo przedstawialiśmy wszystkich, także jsme prezentowali, že ještě se připojila naše kolegyně ještě další, která se zabývá současnou českou literaturou, a to paní doktorka Kamila Woźniakowa, żebym tutaj trzymała się stylistyki naszego szefa. Także witamy. Dobrze. Ja myślę, że możemy chyba oddać głos gościowi, także já si myslím, že můžeme začít. Co myslíš, Mateuši? Možná ty ještě něco řekneš? Myslím, že můžeme, ale nejdřív witamy was všechny. Witamy was serdecznie. Tutaj wszyscy, Ilona Głuszczewczenko, Jarosław Malicki i ja na kolejnym spotkaniu z cyklu Check It Out. Naszym gościem dzisiaj jest profesor Gaja Seminara, bohemistka z Rzymu, która pracuje na Uniwersytecie L'Orientale w Neapolu, na którym studenci razem z nami byli w Rzymie. Nie byliśmy w Neapolu, na Uniwersytecie byliśmy w kwietniu, natomiast do Rzymu może kiedyś pojedziemy, to będziemy pukać. I pracuje Gaja Seminara również na Uniwersytecie w Udine, jest bohemistką, a dzisiaj wygłosi wykład o twórczości Bohumila Hrabala i jego recepcji we Włoszech. Pytania po wykładzie, więc myslím, že můžeme začínat. Dobře, tak Dobře? Asi jdeme na to. Tak dobrý večer, dobrý podvečer všem. A já se jmenuji Gaja Seminara, děkuju za pozvání kolegům Mateuši a kolegyni Ilona a další bohemistům a bohemistkám, kteří působí na vaší univerzitě. Tak já jsem připravila, já musím říct, vás nevidím a to je trošku škoda, protože jsem zvykla mít docela přímý vztah ke studentům, takže já bych vás poprosila, pokud možné, abyste se ukázali a já budu prezentovat, jsem připravila jednu prezentaci a jelikož jsem nevěděla, kdo tady bude, tak já jsem připravila jako nějakou první část té prezentaci je věnovaná úvodu úvodu do života a díla Bohumila Hrabala a do kontextu vlastně historicky a kulturní kontext jeho práce, ale pak jsem si vybrala jeden velmi, velmi reprezentativní příklad takzvaného poetického a taky nakladatelského dobrodružství. To je případ příliš hlučné samoty. Tak v Československu, jak v překladu do italského jazyka. Takže vám budu povídat o hodně věcí a budu ráda, když na konci té krátké přednášky budou vaše dotazy a vlastně feedbacky, jak se dneska říká. Dobře? Tak budu prezentovat a
Když prezentuju, tak vás asi nebudu vidět, tak můžete klidně mě přerušit nebo skočit do řeči, pokud to budete potřebovat. Tak. A jeszcze wszystkich poproszę, kto może, żeby jednak włączyć kamery. Ano, děkuju. Nevím, jestli to vidíte. Ano, vidíme. Jo, dobře. Tak jste asi už pochopili, že původní název, který jsem dala té mojí prezentaci, není úplně přesný a hned uvidíme, proč samozřejmě. Tak do věcí, o čem budeme mluvit. Já budu prezentovat trošku toho člověka i autora Bohumila Hrabala. Tak kdo byl vlastně Bohumil Hrabal? A budu vám podávat určité biografické údaje a některé zajímavosti, ale vlastně údaje a data, které jsou podstatná, abychom dorozuměli té velmi charakteristické postavy české literatury druhé poloviny 20. století, ale zároveň taky československému svědkovi velmi specifické epochy. Pak budeme se zabývat tím on napsal, jak to napsal a právě budu vám podávat trošku toho kontextu. A jak psal Hrabal, to znamená, jak žánrově nebo tematicky můžeme se pokusit zařadit jeho práci a pak případ a příběh příliš hlučné samoty doma spíš, promiňte mi typo, a v Itálii. Takže co se vlastně stalo s vydáním tohoto textu v Československu a co se vlastně stalo, když tento text putoval do Itálie. Tak tady vidíte malého Hrabala jako malé dítě. Víte, že Hrabal se narodil, je velmi specifická postava té doby, protože se narodil právě za Rakousko-Uherska v městě, které dneska se jmenuje Brno Židenice. A byl nemanželský syn Marie Kiliánové, která byla také herečka. Ona hrála velmi dobře a velmi ráda v divadle a diletantské divadlo bylo velmi tradiční pro, jako můžeme říct, popkulturu v Česku ještě dřív než ve 20. století samozřejmě. Hrabal byl adoptován Františkem Hrabalem, od kterého vzal právě své příjmení po ňátku s Marií Kiliánovou. Pak se rodina přestěhovala do Nymburka, kde táta František pracoval v pivovaru a udělal si taky velmi pěknou kariéru. A už, když byl, jako vidíte, velmi mladý, začal psát. První část jeho produkce, která je opravdu obsáhlá, asi už to víte. Hrabal psal
dlouhá léta a nikdy nepřestal psát, i když nemohl publikovat v určitých dobách. Samozřejmě k tomu určitě přejdeme taky. Vidíte taky, že žil ve velmi, jak můžeme tomu říct, ve velmi problematické době, protože právě když se potom, kdy se zapsal do právnické fakulty v Praze 1939, musel přestat studovat, protože byly právě všechny vysoké školy uzavřeny. A já bych se ptala, já už vás nevidím, co se stalo, jestli někdo si tady pamatuje, proč byly vysoké školy v Československu uzavřeny v roce 1939. Mluvte. Tam asi byl zákaz jakoby výuky v češtině, že jo? Nebo něco takového tam proběhlo? Nevím, kdo mluvil. Artur snad? Artur, přesně. Jo, těší mě. Mě také. A proč? Co Tam se byla stalo? ta anexe, že jo? Tam bylo To je docela... Tam oni udělali to... Ježiš, jak tomu se říkalo? Prosím, zkuste to. No já teďka mi to úplně vyletělo ze hlavy, ale to byla ta... Protektorát, že jo? To jo, protektorát Čech-Moravy právě. Byl protektorát, to je pravda, od začátku, právě od března toho roku, ale v listopadu, jelikož studenti, a to byli vlastně univerzitní studenti, ale demonstrovali. Stalo se, že 17. listopadu roku 1939 byly formálně uzavřeny všechny vysoké školy, protože nacisté reakci těm demonstracím. A pravděpodobně si taky pamatujete na Jana Opletala, student lékařské fakulty v Praze, který byl mezi prvními oběty těch reakcí. Takže to je právě proč 17. listopadu slavíme, a to mezinárodně, právě Mezinárodní den studentů. Jo, takže jste přímo jakoby v tom připojení. Pak za války samozřejmě Hrabal nemohl studovat, a takže začal pracovat a práce a různé, jak vidíte, taky dělnické práce, samozřejmě ne intelektuální práce, protože Čech nemohl za protektorátu dělat hodně věcí, které se týkaly intelektuálního života národa, se nějak projevily také do jeho díla. Ale to uvidíme asi potom. Jak taky spousta intelektuálů nebo jenom mladých lidí a podle který nasledovali entuziasmus po konci konfliktu, po konci války. Hrabal v roce 1945 vystupoval do československé strany, komunistické strany Československa, ale svoji kartičku nechal už po roku a pak pokračoval
svých jako různorodých pracích. Vidíte, že kontext se politický, ale hlavně společenský a kulturní kontext se ještě jednou a velmi radikálně změnil v roce 1948. Nevím, jestli si někdo pamatuje zhruba, kdy se odehrál komunistický převrat, první komunistický převrat v Československu. 1948. Jo, v únoru. Když studujeme, jako vy jste určitě už studovali českou, jako současnou českou literaturu druhé poloviny 20. století, určitě jste slyšeli frázi od května do února. A to je od května právě 1945, když Rudá armáda osvobodila Československo a do února, protože v únoru právě se odehrál první a lokální, můžeme říct, komunistický převrat. V té době právě začíná spisovatelská činnost Hrabalova. Já jsem to už řekla, Hrabal bude psát furt a nadále. Hrabal umírá v roce 1997, když už má velmi poškozené zdraví, už je úplně sám, protože například o 10 let dříve zemřeli mu manželka i bratr, ale stejně bude psát až do své smrti. Takže vidíte, že tady máme asi skoro půl století toho sepsání textu. Různých textů, hodně textů. Hrabal je jeden z nejproduktivnějších českých autorů a taky jeden těch autorů, kteří stále a neustále přepracovávají svoji práci, své texty. Takže první z poetik Bohumila Hrabala je právě poetika zapisovatele. Hrabal zapisuje různé příběhy a ty příběhy budou jádrem první části, první doby, můžeme říct, protože to nemůžeme žánrově velmi snadno zařídit jeho díla. A jak vidíte, už tady máme první texty a to jsou Krasnapoldy nebo Jarmilka, které Hrabal bude publikovat jen o 20 let později. Tady jsme v 50. letech, to jsou léta takzvaných komunistických čistek. A Hrabal žije, ale ne z nějaké politické volby, ale ocítá se jenom v relativně produktivní atmosféře prvního samizdatového nebo spíše prvního kroužku takzvané alternativní kultury.
A tady najdeme postavy jako Jiřího Koláře, Vladimíra Boudníka a Egona Bondyho, kteří budou kolovat s Hrabalem a s dalšími umělci v té velmi specifické atmosféře. Hrabal tady najde taky docela plodnou situaci, docela plodný kontext pro psaní samozřejmě a pokračuje svoji poetiky zapisovatele na jedné straně a takzvaného totálního realismu, který je velmi silně spjatý s poetikou Vladimíra Boudníka a Egona Bondyho. Pak, jak vidíme, pracuje a já jsem tady dala jeho povolání jako balič starého papíru ve sběrných surovinách ve Spálené ulici. To je místo, které teďka, jako ta budova teďka už neexistuje, ale ta zkušenost bude opravdu podstatná pro mistrovské dílo, o kterém za minutu mluvíme. Budeme mluvit Příliš hlučnou samotu. A v roce 56 si ožení s Eliškou Plavovou, kterou on přejmenuje Pipsy, a která bude jako fiktivní protagonistkou takzvané autobiografické trilogie a stále píše. První jeho texty, které samozřejmě nepublikuje, ale jsou nějak rozšířovány v tomto kroužku kolegů a kamarádů a umělců. Samozřejmě jsou hovory lidí a některé krátké prózy ve svazku Život je všude. Almanak na roce 1956. Tady taky se najdeme první kritické texty, první kritický text přesněji, o jeho prozách a je to text, který se jmenuje Nad prozami Bohumila Hrabala a je podepsán Václavem Havlem. Václav Havel je 20letý mladík, ale v tom textu, který je opravdu mezi prvními interpretačními pokusy o Hrabalově tvorbě, ukazuje a odkazuje na absolutně podstatné rysy jeho psaní a to je text, který si můžeme přečíst i dnes, protože je opravdu stále validní. V 60. letech Hrabal se stává oficiálním spisovatelem. To znamená, že má opravdu jako povolání konečně psát a knihy konečně publikovat. Jak vidíte, v 60. letech do samozřejmě roce 68 do jako v klimatu pražského jára Hrabal se stane opravdu národním spisovatelem. Ne ve smyslu, že dostává nebo nějaké ceny nebo specifické ocenění, ale hodně píše, hodně publikuje a širší publikum
českých čtenářů ho miluje. V roce 63 vyjdou Perlička na dně a pak Pabitele a pak ještě Taneční hodiny pro starší a pokročilé v roce, to jsou první dvě jsou svazky s krátkými texty, jsou vlastně povídky a Taneční hodiny pro starší a pokročilé je naopak první publikovaný text s velmi auto a biografickou podstatou a vidí jako hlavní figura postavu strýce Pepina, která byla samozřejmě historická, jako existující v té době osoba, ale která je zároveň první auto a biografickou manipulací z hlediska poetického ve Hrabalově tvorbě. Pak v roce 65 Ostře sledované vlaky, Hrabalová novela, takzvaná. Hrabal taky hodně definuje své vlastní texty. A to samozřejmě uvidíme ještě přesněji, když budeme mluvit o příliš hlučné samotě. 68 další velmi důležitý experimentální svazek Moritáty a legendy. Chci se zeptat, máte ty texty v polštině, protože já si myslím, že asi všechny máte. Polsko bylo z nejproduktivnějších států, co se týká jako překladu a rozšíření Hrabalovy tvorby. V 60. letech, když oni právě byli vydáni oficiálně, ale vlastně v 70. i 80. letech. Takže předpokládám, že máte asi všechno. Ano, máme. Dokonce v několika verzích máme. Jo, to je další hezký problém, o kterém budeme mluvit. A vaše překlady jsou současné, jako jsou... Promiňte, já jsem ještě jednou ztratila prezentaci. Ano, vyšly ve stejné době zhruba, když byly publikovány texty v Československu v 60. letech. No, já si myslím, že to byla většina asi vznikla už nějak v 80. letech a pak samozřejmě byly taky podepsány pseudonymy, protože tady u nás byla to stejná situace, že jako si překladatel také nemohl publikovat. Takže bylo to také v několika verzích v samizdatu jakoby a pak ty překlady nebo ilegálně kolovaly také v tom prostředí. Ale pak máme samozřejmě ještě ty novější překlady, takže třeba z 90. nebo už teďka z 21. století. Jo, a to byly právě i jako úplně nové vydání v 90. letech a ještě novější jako od roku 2000 nebo zhruba tak? No ano, ten Hrabal se pořád překládá vlastně, takže tam vznikají nějaké verze další. No, myslím si, že to nejsou taková největší jeho díla, ale nějaké ty menší ano. No. Děkuju. Já se ptám, protože právě v Itálii byla situace samozřejmě velmi odlišná, velmi jiná. A například v Itálii úplně první text Inzerát na dům, ve kterém už nechci bydlet,
vyšel v Itálii v roce 68 a pak byla nějaká delší pauza a samozřejmě to bylo kvůli tomu, že texty napsané v 70. letech nemohly vyjít doma samozřejmě. Ale stejně pak v 80. letech byly nějak teprve vydány i texty oficiálně, které oficiálně vyšly v 60. letech. Tak 68 je další jako historicky podstatný rok, další převad, další okupace, tentokrát jako opravdu okupace, druhá okupace po okupaci nacistické a věci se ještě jednou úplně změní a tentokrát Hrabal, který byl známý autor a velmi produktivní autor do tohoto roku, už nesměl publikovat. Hrabal nikdy nebyl politická osoba, nikdy nebyl politicky orientován, jak jsme viděli, měl jenom v ruce 1 rok byl zapsán do komunistické strany Československa, ale stejně jako hodně českých autorů, kteří žili v stejné životní situaci, už nesměl publikovat. Uvidíme například, co jsem tady, že začala doba takzvané normalizace a Hrabal byl na černé listině cenzurních orgánů a právě proto mnohá díla a mezi nimi samozřejmě Příliš hlučná samota, o které budeme mluvit, mohly kolovat, jak to řekla kolegyně před minutou, jenom ve formě samizdátu, až do roku 89, když totalitarismus konečně skončil. Tady vidíte 2 podoby Hrabalovy hlučné samoty. Na pravé straně vidíte edice exilovou, která vůbec na sobě nenese žádná data, žádné údaje, jako například byl rok vydání, vydavatel nebo nakladatel a další základní informace, které jsou zařazeny normálně v tiráži na poslední straně knihy v Česku. A na straně levé naopak vidíte, to je fotka, samizdátové edice Příliš hlučné samoty, která vyšla v roce 77, to byla mezi prvními vydání tohoto textu v samizdátu a vyšla v edici Expedici, která byla edice, právě samizdátová edice, takže docela zvláštní, kterou sestavil Václav Havel s kroužkem kolegů a kamarádů. Tady, a to je docela zvláštní, vidíte, že naopak tiráži máme. A vidíte, že nakladatel je právě na začátku a pak nasledují číslo svazku, autor, název nebo titul a rok vydání i s konečným
autografickým podpisem Václava Havla. Edice Expedici byla založena v roce 75 a do konci její působení viděla asi přes 200 publikovaných knih. Tady máme velmi problematickou situaci, protože Hrabal nemůže publikovat, ale furt píše a vlastně neví, co má dělat, aby se mohl vrátit k oficiální vydání své knih. Tak vidíte například, že v roce 75 podává rozhovor, který je docela artificiální pro časopis Tvorba. A díky tomu, že píše v úzovkách některé sympatické věci o socialistické společnosti v Československu, může se vrátit do světa oficiální publikace. A mezi prvními tituly, které mu vyjdou, je právě v roce 81 knižka Kluby poezie, která obsahuje kolažované texty Příliš hlučné samoty a Něžného Barbara. Po padu totalitního režimu trh knihovnický, takže publikace, činnosti nakladatelské a tak dále velmi ožívá a Hrabal zase může publikovat své nové texty, ale stejně proběhne velmi pečlivé badání a hledání těch autorů a těch textů, které nemohly oficiálně vyjít v normalizaci. A mezi těmi texty je příliš hlučná samota. Tak, já jsem tady ještě jednou ztratila, omlouvám se. Tak, tady je jako velmi krátký seznam toho, co jsme se vlastně řekli dosud. Takže jak psal a jak žánrově můžeme zařadit jeho texty. To není vůbec snadná věc. Hrabal pracoval s cenzurou i s autocenzurou. To je taky, může být formální, může být tematický prostředek, který autor používá ve své tvorbě i ve své poetice. Hrabal samozřejmě stál při, můžeme říct, dvojitém režimu, takže samozřejmě musel čelit obojí. Pracuje velmi rád s autobiografičností, spíše než jenom autobiografie nebo biografie, to znamená z pravděpodobnosti, z věrohodnosti textu a příběhu. A to vlastně vede k tomu, že hodně mystifikuje a hraje si s dějinami, s právě tou pravděpodobnost a věrohodnosti. Takže podává určitou historičnost svým textům, stejně jako v autobiografičnosti a
jako v popsáním, v fiktivním popsáním, ale stejně velmi věrohodným popsáním historických faktů. V poslední době, právě já si to pamatuju od roku 2017, když byla jedna velká konference o Hrabalovi v Nymburce právě, Jiří Pélan, který je jeden z asi nejzajímavějších a nejkulturovanějších badatelů Hrabalovy tvorby a je vlastně docela jako důležitý bohemista a romanista, podal svoji interpretaci o některých prvků Hrabalova psaní jako o svědectví dané epochy. Ale vlastně Hrabal experimentuje, hraje si s formou, s podobou, se strukturou textu a samozřejmě s tématy, s příběhy a s postavami. Promiňte. Příliš hlučná samota je jeden z nejkomplikovanějších, můžeme říct, Hrabalových textů, i protože obsahuje všechny ty problémy, které jsou kriticky velmi nesnadno řešitelné. Tak tady máme další záznam. Jsme už mluvili o žánrovém zařazení, o postoji Hrabala k historii. Takže na jedné straně Hrabal si ocítá v různých souvislostech jako nacistická okupace, válka nebo rekonstrukce a komunistický převrat a komunistické čistky, to je stalinismus. Druhá okupace, to je okupace vojskou Varšavské smlouvy v roce 68 v srpnu. Normalizace a pak konečně ještě pád komunistického režimu, tak si nějak naučí hrát s historií, ale stejně jenom částečně kvůli tomu, že si hraje s fakty, stejně potřebuje si nějak a občas vysvětlit. A to můžeme najít například v jeho mnozích textech nebo dodatcích spíše, které Hrabal potřebuje jako vysvětlení nějaké kritické interpretace, které od let 60. byla podána o jeho textech. Fakt, že Hrabal žil a stále psal v daného kontextu velmi se proměňujícím a znamenal, že recepce jeho díla v zahraničí byla často přerušována a to mohlo vést v určitých případech k stereotypizaci. A to říkám, protože například hned teďka mluvíme o překladu do jiných
jazyku jeho textu. Občas ty překlady byly zneužívány, byly nějak velmi silně interpretovány a občas stereotypizovány. Vlastně z politických důvodů. K tomu, aby čtenáři v daném státu, v dané svobodné situaci, jako bylo například ve Francii, nebo v Anglii, nebo ve Spojených státech, se dozvěděl o situaci v Československu, která byla považována bohemistky a historiky jako velmi tragická. A konečně, a to je ale podstatný problém a první problém, se kterým se setkáme, když chceme například přeložit daný text, je textologický. Jak jsem řekla, Hrabal furt psal a velmi často psal do šuplíku. Takže psal texty a pak je dal někam. A to chtělo asi více let, nebo v určitých případech i více než 10 nebo 20 let, aby ty texty byly konečně znovu objeveny a publikovány. A pak další problém je zvyk a typičnost Hrabala psát ve variantách. Tady máme různé pojmy, variace, varianta, verze. Já jsem je tam dala, protože přesně tak je používá Zuzana Roth, která o variantnosti u Bohumila Hrabala se zabývala na začátku 90. let. A nebudu specifičtěji vysvětlit, jak se odliší verze od varianty nebo od variace, i protože sám Hrabal použil určité z těch pojmů svým způsobem. Takže je to pro náš cíl zbytečné. O tom jsem už asi mluvila, protože další charakteristiky Hrabalova díla, které nějak podporovaly tu stereotypizaci, ale taky zároveň podporovali to, aby Hrabalovy texty byly velmi snadno a rychle rozšířeny a milovány vlastně různými publiky v zahraničí. Jsou například intertextualita a hlavně charakteristika univerzálnosti. Hrabal je takzvaný klasik, takže můžeme číst v 60. letech jako dneska a pořád najít něco nového, něco zajímavého. Já to jako takovou definici tohoto pojmu klasika velmi přesně formuloval u nás například Italo Calvino. A pak Hrabal hraje a mluví vlastně a má určitý dialog právě s literaturou. Takže jak vidíte, s domácí literaturou i samozřejmě s literaturou mezinárodní. O stereotypizaci jsme už něco řekli a právě ty politické důvody, které
byly na základu některých překladů Hrabalových textů do jiných jazyků. To se týká právě naše příliš hlučné samoty. A já jsem už zmínila překlad francouzsky a překlad anglicky. Ty byly ty hlavní, ty dvě texty, které vyšly před italským překladem. Tak, jaký byl příběh té hlučné samoty? Já jsem dala do závorkách ten první příliš, protože, jak možná víte, byly různé verze, varianty, textologicky to se jmenují právě varianty samého textu, velmi odlišné. V roce 73 Hrabal začíná psát text, který pojmenuje hlučnou samotu a pak ten text přepracovává až do roku 77, když jsme viděli například tiráž edice Expedice a text třetí varianty původní hlučné samoty koluje v samizdátu po Československu i mimo něj. Tak vidíme tady samizdátová vydání Expedice v roce 77, Popelnice, ty byly ty vlastně, ty hlavní české edice. Expedice, Popelnice, Kramerova Expedice a konečně mladší, můžeme říct, edice v pražské imaginaci. To je jméno, které vzal Václav Kadlec i pro své nakladatelství, u kterého vyšla takzvaná opera Omnia Bohumila Hrabala, sebrané spisy Bohumila Hrabala od roku 92 do roku 97-8. Text, nebo spíše stržky, části, pasáže, hlučné samoty, příliš hlučné samoty, to teďka mluvíme jenom o té třetí variantě, najdeme i v knižce Kluby poezie, kterou vydala Mladá fronta v roce 81. To je jedna z prvních oficiálně vydaných knih od Hrabala po slavném rozhovoru ve tvorbě. A to je vlastně kolažovaný text, silně přepracovaný cenzurou. To bylo nejdříve přepracovaný Hrabalem a pak ještě lektory v nakladatelství mezi příliš hlučnou samotou a textem Něždy Barbar. A pak konečně v roce 89 vyjde Příliš hlučná samota u Odeona i to slovem Milana Jankoviče. Milan Jankovič se bude zabývat kritickým vydáním Hrabalových textů, ale vlastně kritickým vydáním i s textologickým zpracováním právě příliš hlučné samoty. V konečném vydání tohoto textu, to jest v roce 94 v 9. svazku sebraných spisů Bohumila Hrabala. 29 vyjde ještě jednou Příliš hlučná samota, teďka už po druhé
v svobodném trhu a po druhé s Odeonem i po druhé s komentářem Milana Jankoviče, který tentokrát se pokusí o popisu textologických dobrodružství té slavné třetí variace. V 9. svazku sebraných spisů se najdeme ještě ty dvě ostatní variace a velmi dlouhý komentář, který jde po stopách sepsání těch tří textů. Já jenom velmi rychle vám ukážu, to jsou incipity všech tří variací, jak Hrábal je jmenuje, já je jmenuji varianty, abyste viděli, jak se ty texty odlišují. A první variace, která pravděpodobně byla prvně dopsaná, byla ve verších a měla podstatnou lyrickou povahu, zatímco druhá variace je úplně jiná věc z hlediska právě jazykového, protože je napsaná v hovorové češtině a tak vidíte, že charakteristika mluveného jazyka silně ovlivňuje i například délku textu. A třetí variace, v třetí variaci se Hrábal vrací k původnímu textu, to znamená z hlediska lyričnosti. Máme tady spisovnou češtinu, úzkostlivá řeč je pojem, který Hrábal používá na popis její celistvost jako lingvisticky a poeticky řečeno. A jak vidíte, třetí variace je zhruba, můžeme říct, trošku podobnější k té první než k té druhé. Slyšíte mě? Ano. Já nevím. Ano, proč posloucháme. Omlouvám se, ale se mi asi zablokoval jo. O, tady máme, no, další, jo. no, v Itálii. Jo. V Itálii, jo. Tak italský příběh Příliš hlučné samoty je docela zajímavý, protože, jak jsem předem zmínila, tento text byl nějak používán jako aby sponzorizoval, aby podporoval situaci těch autorů, kteří nemohli publikovat a nemohli vlastně normálně žít v totalitním Československu. Takže například, proto jsem zmiňovala francouzský i anglický překlad, máme dvě docela odlišné případy. Nevím, jestli mě vidíte, mám tady francouzský překlad. Text přeložil. Děkuju moc. Text přeložil Max Keller a doslov napsala právě Zuzana Roth.
Titul je správně přeložený, ale v doslovu máme tady dvě texty, dvě komentáře, které vlastně mají jako hlavní cíl vysvětlit situace autora textu a nějak podporovat volbu překladatele, namixovat texty z druhé i z třetí variace, aby text působil více dramaticky, více krutě. V případě anglického překladu naopak máme nepřímý překlad, protože text nebyl přeložen z češtiny. Nevíme přesně, od kterého jazyka byl, ve kterém jazyce byl napsán výchozí text, ale stejně volba textu byla založena právě na podstatnost, na slávu taky, kterou ten text dostal doma a na skutečnosti, že Hrabal vlastně v té době, to jsme v roce respektive 82, 83, nesměl publikovat. V Itálii máme úplně jiný případ. Text, jak vidíte, vyšel teprve v 87 a to je dříve, o 2 roky dříve než v Československu. První vydání Příliš hlučné samoty. Mám ho tady, je z roce 89 v Odeonu. A takže překladatel Sergio Corduas, který byl bohemista, který byl žák slavného slavisty Angelo Maria Ripellino a měl opravdu velkou kompetenci českého jazyka i české kultury, neměl za úkol sponzorovat nějak situace Československa a stejně Sergio Corduas musel nějak se vyhýbat potenciálních problémů, protože ten text vlastně oficiálně neexistovat, ten původní, ten výchozí text. A tak například najdeme jako původní název naší Una solitudine troppo rumorosa, příliš hlučné samoty v italštině, Kluby poezie, která byla právě jediná knížka, která nějak obsahovala původní text hlučné samoty doma. Není absolutně jasné, jaký byl výchozí text. Já myslím to velmi prakticky. Sergio Corduas dostal jeden samizdatový strojopis. Právě to on povídal, takže ani nemáme jistotu pravdivosti jeho povídání samozřejmě, ale říkal, že dostal strojopis od samé Zuzany Rotové, která Hrabala jeho tvorbu velmi dobře znala. A ta chyba, řekněme, která byla samozřejmě nějakým vynálezem překladatele, aby mohl
nějak řešit rychle problém původního názvu, se opakovala až a ještě se opakuje až dodnes ve vydáních a v reedicích nakladatelství Einaudi, které je ale v Itálii opravdu velmi kvalitní nakladatelství. Chyba našla editorka a spolu editorka, dejme tomu definitivního vydání italského překladu v Mondadori v roce 2003, bohemistka Annalisa Cosentino, která v 2003 samozřejmě mohla vycházet z definitivní vydání sebraných spisů Bohumila Hrabala a chtěla, aby ty rozdíly, které nebyly tak podstatné jako v překladech francouzském a anglickém, ale aby byly opraveni. A Sergio Corduas, ale který je nedávno zesnulý a měl velmi zvláštní charakter, chtěl, aby jeho původní verze, kterou považoval za správnou a pro kterou dostal svým časem imprimátur od samého autora, byla zařazena právě do našeho Meridianu. A tak nemáme, musím říct, jedinou definitivní verzi toho velmi variantního textu a proměnlivého textu, protože v Meridiánech Mondadori tady je taková cíhla, ji říkáme v Itálii, a máme text třetí variace podle edice v pražské imaginaci, ale jako poznámka pod čárou tam první překladatel Sergio Corduas, který byl taky spolueditor, jak jsem řekla, celého svazku a všech překladů v něm, chtěl dát. Takže máme tu dvojitou variantu a sám překladatel a editor Corduas nějak povzbuzoval čtenáře, aby si jeden text nad druhým vybral podle vlastního vkusu. Další zvláštní věc, a tím budu končit, je zvláštní váhu, kterou tento text má i v naší tradici, protože i v Meridianu, který je velmi, můžeme říct, seriózní, velmi profesionální edice a obsahuje taky kritické komentáře, hodně poznámek a podstatnou chronologii, všechny s podpisem Annalisy Cosentino. V tomto svazku právě Hlučná samota je úplně v její jádru, protože přerušuje
chronologický pořád svazku, podle kterém je právě svazek sestavěn a je umístěna mezi sekcemi, jak tady vidíte, roku 73 a 75, 79. Takže nemá vlastní, má velmi zvláštní pozici i v celku italského svazku. Tím končím a jsem docela asi včas. Doufám, že jste mohli dobře slyšet a číst a děkuji vám za pozornost. Děkujeme moc krát. A budu ráda Tak máte otázky? Možná, že někdo má otázky? Ano, moc krát děkujeme. Prosím. Dorota. Můžu? Jo, jasně. Samozřejmě. Dobrý den, děkuji. Přednáška byla velice zajímavá. Já bych chtěla na jednou věc upřesnit. Olga řekla, že se Bohumila Hrabala překládalo v 60. letech. Poprvé... Ne, já jsem tak to neřekla, já jsem řekla, že spíš ty překlady jsou pozdější, tak 70. 80. let vlastně. O těch překladech z 60. let jsem neslyšela. Ano, a já bych to upřesnila, protože máme překlády Bohumila Hrabala v Polsku už v 60. letech. Je to první polovina 60. let. Byly to překlady od Andrzeja Czcibora Piotrowskiego, například taneční hodiny pro starší a pokročilé. Na začátku se překládalo jednotlivé povídky, které vycházely v Polsku v literárních periodikách a antologii. O tom psal profesor Wojciech Soliński v Polsku. Se ukázala taková knížka, byl to rok 2013 nebo 14, to nepamatuju. Je to knížka, která se jmenuje Bohumila Hrabala Zpráva Polska i jiné zprávy. Profesor se věnoval recepce tvorby Bohumila Hrabala v Polsku a psal, že to bylo už v první polovině 60. let, kdy jsme měli v Polsku ty knihy oficiálně dostupné. To čtenář měl v ruce už teď. Tak to jsem chtěla jenom to pár děkuju. Přesně. Možná, že máte o tom zájem. Já jsem asi něco od vašeho polského kolegy četla, i protože jsem se seznámila s Johannou Gošinskou, která se mnoha léta zabývá Hrabalem taky a velmi přesně si pamatuju, jak předložila právě na ty konferenci v roce 2017 velmi podobné zprávy. Ona právě mluvila o recepci a samozřejmě to je úplně jiný kontext. Právě jsem chtěla nějak klást důraz na tom, jak byly ty texty i v tom procesu právě přeložení, překládání nějak taky trošku přepracovali. A protože právě jako v tom západu důvody byly taky odlišné, jako si myslím v Česku a v Polsku. Já vím, že vy máte asi nejkompletnější záznam překladu Hrabala v Evropě, já si myslím. Jako jsem se na to podívala během doktorátu a to bylo docela impresivní. Děkuju. Děkuju vám. Olgo?
Tak děkuju. Tak já bych si jenom chtěla ještě zeptat, protože vy jste tam zmiňovala tu, no jako tam bylo v té prezentaci, ta sbírka Totální realismus. A tak jsem se chtěla zeptat, protože... Není sbírka. Je právě poetika. No je poetika, ale byla to sbírka, akorát ne od Hrabala. Ale jsem se chtěla zeptat, jestli právě něco z této poetiky, jak jste řekla, nebo z tohoto, no, jakoby směru, je přeloženo třeba od Vodce Ďálka do italštiny, protože mně se zdá vždycky, že to je, no, zároveň vám moc děkuji, že jste o tom se zmínila, protože to ta část tvorby Hrabalovi trošku jakoby opomíjená. A jestli se něco překládalo třeba od Vodce Ďálka, od Bondyho, od právě od toho raného Hrabala do italštiny. Tak pokud myslíte na totální realismus a trapná poezie, tak jediné překlady, které máme, jsou bohužel v monografii, kterou Alessandro Catalano věnoval tomu časovému období asi od 48 do 54, 55 a tam něco předkládá, jako právě překlady od Vodce Ďálka a Bondy. Ale já si myslím, že nemáme další knižní, určitě nemáme knižní překlady v italštině a možná něco existuje v časopisu, ale právě, že ta jako dostupnost a možnost jako rozšiřovat texty z časopisu je velmi omezená. Tak to je jediná věc, která mi přijde na mysli. Dobře, ale opravdu on napsal jako a popsal právě toto období prvního komunistického převratu a hlavně v té knižce mluví o poetikách Bondyho a Vodce Ďálka a o takzvaném druhém surrealismu, o vztazích mezi Vodce Ďálkem, Bondym, Nezvalem a Janou Černou, ale více toho z hlediska právě přeložených textů nemáme. Děkuji. Jiný? Ještě někdo? Já bych se zeptala, jestli jste už... Já jsem předpokládala, že jako celou první část, jako tu spíše biografickou část jste už nějak měli ve vašem ve vaší akademické cestě a ve vaší akademické znalosti. Ale já bych se zeptala, jestli například někdo z vás má nějaký zájem o textologické, filologické, jako v moderním kontextu bádání nebo něco takového. Protože Hrabal je opravdu docela pekelný z toho hlediska, ale stejně velmi, velmi zajímavý. Má někdo? Zmizeli všichni. Tam? Nikdo? Čím se zabýváte? Studenti.
No nevím, student. Ilona? Tak řekněme, čím se zabýváme, čím se vy zabýváte, tak z hlediska literatury. Tak se mý otázka. Jako myslíte studenti? Nebo Jo, my? jasně, Jako u nás? jasně, studenti. No tak studenty by to měli Co říct. vás inspiruje? Právě, to je dobrá otázka. Možná někdo by chtěl něco říct? Jestli to bude starší česká literatura? Nebo modernější? Nikdo nic? Nebo jestli někdo z vás už hrabala, nebo něco odhrabala, si četl. No, četli jste. No. No, Tak proč se nehlasíte? Jo, ano. Olka. A někteří už začínají prostě jako odházet. Jo. Ano, četli jsme a inspirovala nás doktorka Černíkov. No, já jsem vás nevybídla, abych chtěla to uslyšet, jo, ale prostě no, když tady je to známé dílo, právě jsme četli Příliš slušnou samotu, takže jenom jsem chtěla říct, že to neříkáte to na prázdno, no. Tak nebo onak, já si myslím, jako po těch několika odborných otázkách, co tady byly, jako můžu říct jako neliterární vědec, že i pro naše studenty je, myslím, velmi přínosné, jak jste říkala o tom úvodu, že to už jsou fakta jako známa a tak dále, takže samozřejmě, ale jako pro tou osobnost Hrabalovou, to je, myslím, tak, jak jste to zdůraznila, pivovar Praha, drahá strana, pojišťovací agent, prodávač, balíč papíru ve sběru a tak dále. Tak to je právě velmi důležité si vždycky připomenout, že je to spisovatel prostě, jak by tak říct, neumělý vůbec. Jo. Spisovatel, který vyrostl prostě nějakým trošku jiným způsobem, než jeho i současní kolegové. Tak dobře, že to taky zaznělo, myslím si. A je to také určitý klíč, i když možná zjednodušený k četbě Hrabalových textů. Jasně. Tak děkujeme. Děkujeme. Já vám děkuju. Tak děkujeme, tím končíme asi. Ano? Ilono? Asi jo. Souhlasíš? Jestli budete, někdo se ptal na prezentaci asi, pokud ji budete chtít, samozřejmě pošlu, to není vůbec problém. Máme také nahrávku. Vidím. Máme nahrávku, můžeme ji sdílet? Jo. Nahrávku? Jo. Tak moc rád děkujeme, bylo to velmi přínosné pro nás. Děkujeme, že jste přijala pozvánku, ano, a doufám, že ještě budeme někdy spolupracovat. Jo, bylo to moc pěkné, děkuju. Tak můžeme se setkat nebo v Napoli, nebo v Římě, nebo ve Vroclaví. Tak, no, my jsme právě ještě před tou naší přednáškou jsme tady ještě s paní profesorkou také mluvili chvíličku a mimo jiné... S paní profesorkou? Prosím. S vámi. Zmiňovali jsme se i o té akci, o tom VIPu, který bude věnovan vinní kultuře a tak dále. No tak Hrabal to vinné téma není, spíš pivní. ale určitě... A hospodské. Ano,
ale určitě i o tom tématu říkám to našeho podzimného setkání určitě můžeme také něco vymyslet společně. Takže jsme rádi, že nějakým způsobem jsme tu spolupráci navázali a doufáme, že to bude nějak taky pokračovat. A kdybyste chtěla, tak Trošku samozřejmě to vás naznělo zveme. organizačně, ale... No ale právě, jako kdybyste chtěla Radostí, přijet v rámci radostí. Erasma třeba v červnu právě přijede Massimo Tria, o kterém jsme se bavili taky, italský bohemista a slavista, také bude mluvit o českém a ukrajinském filmu. Takže taky jako vás opravdu uvítáme ve Wroclawi a těšíme se na vás, kdybyste chtěla Těším přijet. se taky, těším se taky, děkuju moc krát. Jasně, Výborně. dobře, tak děkujeme moc krát. Tím končíme a asi přejeme všem hezký večer. Děkuju vám taky. Děkuji. A Díky. se vám Děkujeme daří. všem zúčastněným taky. Díky, nashledanou. Mějte se Nashledanou, všichni. mějte se moc Nashledanou. hezky. Nashledanou. Děkujeme. Nashledanou. Nashledanou, děkuju. Díky, děkujeme.